V průběhu 7 knížek nebo 8 filmů o Harrym Potterovi se setkáváme s řadou kouzel. Ne každé je ale stejně silné a my se dneska podíváme právě na seznam těch 7 nejmocnějších kouzel a nakonec ještě přidám jedno kouzlo bonusové, které hravě zvládne téměř vše, co všechna ostatní kouzla v seznamu. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte mu dát like a jdeme na to. Ještě před videem se zmíním o tom, že seznam jsem dělal podle sebe a těsně se do něj nedostala například kouzla Expelliarmus, Obliviate, Fidéliovo zaklínadlo nebo Legilimens. Pokud váš seznam vypadá jinak, určitě se o něj podělte dole v komentářích. 7. místo Sectum Sempra. Na 7. místě se umístilo kouzlo Sectum Sempra, které vytvořil Severus Snape teprve během svých školních let. Kletba funguje jako neviditelný meč, který sekne oběť. Rány jsou hluboké a pokud není oběti okamžitě poskytnuta pomoc, tak zemře na vykrvácení. Není však jisté, že kouzlo bude fungovat, protože kouzelník řídí seknutí svými pohyby hůlky, takže může minout nebo trefit někoho jiného, než původně chtěl. Kletba nebyla efektivní proti neživým, protože ti už nemohli vykrvácet. Jediným známým protikouzlem pak bylo Vulnera Senentur, které dokázalo zacelit vzniklé rány. Nic už ale nedokázalo vrátit části těla, které byly tímto kouzlem useknuty. Sectum Sempra obsadilo 7. místo, protože bez zásahu jiného zkušeného kouzelníka je fatální, ale zásah jim nebo jeho vyslání neznamená jistou smrt, která by pak byla bolestivá. George Weasley kvůli této kletbě ztratil ucho při bitvě 7 potrů a Harry Potter toto kouzlo použil na draka Malfoye i přesto, že nevěděl, co toto kouzlo doopravdy způsobuje. Sectum Sempra! 6. místo Cruciatus. Mučící kletba je jednou z kledeb, které se nepromíjejí a také jednou z nejstrašnějších kledeb, které můžete na živou bytost seslat. Když se kouzelníkovi podaří zasáhnout nějakého živého tvora, tak mu kouzlo způsobí opravdu silnou fyzickou bolest. Ta je tak intenzivní, že si oběť často přeje radši zemřít, než ji dál podstupovat a Harry sám bolest popsal, jako kdyby měl všechny kosti v těle v jednom ohni a hlava mu měla každou chvíli puknout. Touto kletbou se sice nedá člověk přímo zabít, ale když je jejímu působení vystaven dlouhou dobu, tak je velká šance, že bude mít trvalé poškození mysli, jako například Nevillovi rodiče. Tento stav popsal Albus Brumbál jako horší než smrt a to je i spolu s bolestí, která tato kletba působí, důvod, proč se dostala na tento list. Dalším je i fakt, že toto kouzlo nelze nijak odrazit a proto se proti němu nejde bránit například štítovým kouzlem nebo jinými obranými kouzly. Crucio však není na lepší pozici, protože na poškození mysli oběti je potřeba opravdu vytrvalé působení tohoto kouzla a kouzlo samo o sobě není lehké na provedení, protože kromě určitých schopností kouzelníka vyžaduje i jeho vůle někomu chtít opravdu ublížit. Kletbu jsme mohli vidět použít například Bartyho Skrka mladšího, Rabastana a Rudolfuse Lestrangeovi a Bellatrix Lestrangeovou na Franka a Elise Longbottomovi, kterým tak způsobili trvalé zranění. Voldemort také toto kouzlo sesal na Harryho Pottera poté, co znovu získal své tělo na hřbitově v Malém Vysánku. Páté místo Zložár. Zložár je kletba, která produkuje z kouzelníkovy hůlky očarované plameny. Ty jsou obrovské a berou na sebe podobu různých tvorů, jako například hadů, chimér, draků nebo dravých ptáků. Tyto plameny hledají živé cíle a dokáží zničit téměř všechno, včetně například vitálů, u kterých se jedná o jeden ze tří známých způsobů zničení. Jedná se o pokročilou magii a kouzlo, které jde velmi těžko ovládat. Na seznam se toto kouzlo dostalo díky jeho neobvyklé síle. Jedná se o plamen, který nejde zastavit vodou a kontrolu nad ním dokáže mít jenom opravdu mocný kouzelník, jako například Lord Voldemort. Pokud se kouzelníkovi oheň ovládnout nepodaří, tak se zložár šíří a sám vyhledává cokoliv, co je živé a co může pohltit. Páté místo má ale tato kletba kvůli tomu, že mocný kouzelníky dokáže dostat pod kontrolu a téměř každý se může bez problému přemístit nebo se jinak dostat pryč z dosahu ohně. Toto kouzlo jsme viděli použít Vincenta Kreba, který zložár ale nedokázal ovládnout a stal se mu tak smrtelným. Kreba toto kouzlo naučil pravděpodobně Emikus Kerou, když učil černou magii v Bradavicích. Čtvrté místo Imperius. Těsně se na medailovou pozici nedostala kletba, která se nepromíjí Imperius. Tato kletba umožňuje kouzelníkovi dostat někoho pod plnou svou kontrolu. Oběť pak přestane cítit zodpovědnost a úzkost a ve stavu podobném hypnoze dělá cokoliv, co mu přikáže kouzelník, který ho zaklel. To se týká úplně všeho, takže oběť může například spáchat sebevraždu, zabít někoho jiného nebo i dostat pod vliv této kletby jiného kouzelníka. Při přerušení této kletby kouzelník znovu cítí všechny bolesti, které měl před sestáním kletby a stejně tak i ty, které byly způsobeny během účinku kletby.
Při špatném provedení kletby bylo možné, že oběť bude mít trvalé duševní následky. Kletba si své místo na seznamu zaslouží díky tomu, že při jejím použití je možné prakticky kohokoliv ovládnout a daný člověk pak udělá cokoliv, co chcete. Je schopen dělat i věci, které by normálně nedokázal, jako když Neville dělal těžší gymnastické cviky na hodině obrany proti černé magii. Oběť také může dostat pod vliv kletby Imperius i jiné kouzelníky a nebo je zabít, takže tato kletba má pro temnou stranu obrovský potenciál. Problém je však s tím, že kletby se dá odolat, pokud má kouzelník opravdu silnou vůli. Tím se tato kletba i liší od ostatních zapovězených kledeb, u kterých zásah téměř vždy znamená, že kouzlu už se nijak neubráníte. Pod vlivem kletby Imperius byla řada kouzelníků během první i druhé kouzelnické války a řada se jich zase na tuto kletbu vymluvila. Barty Skrk mladší i starší byli také oba pod vlivem této kletby a Skrk mladší pak zkoušel na bradavických studentech. Harry mu se po několika pokusech povedlo odolat této kletbě a poté ji odolal, i když ji seslal na něj sám Lord Voldemort. Později kletbu použili i Harry nebo Draco Malfoy. Imperium. Pojďte prosím za mnou. Třetí místo. Protégo Horribilis. Bronzovou pozici obsadila jedna z nejsilnějších variant kouzla Protégo. Toto kouzlo chrání proti komukoliv, kdo se chce dostat do oblasti, kolem které je Protégo Horribilis vyčarováno. Ochrana funguje také na seslaná kouzla a černou magii, ale výjimkou jsou samozřejmě kletby Cruciatus a Avada Kedavra, které nelze nijak zablokovat. Ty pak pravděpodobně nechají v ochranném štítu díru. Ochranu lze ale taky zničit kouzlem, které využil Lord Voldemort a jeho armáda. Nejedná se ale o rychlý proces a ochrana padne až po delší době a je tak poměrně dost silná. Protégo Horribilis použil profesor Filius Kratiknot na zabezpečení Bradavického hradu v pozdních hodinách 1. května 1998. Štít vytvořený tímto kouzlem byl pak dostatečně silný na to, aby poměrně dlouhou dobu zadržel jednoho z nejmocnějších kouzelníků Lorda Voldemorta i s jeho obří armádou. To je také důvod, proč se toto kouzlo dostalo až na stupeň vítězů, protože není mnoho kouzel, která by samotného pána zla dokázala zadržet. Ve filmové verzi pak bylo toto kouzlo nahrazeno jinými zaklínadly, která profesor Kratiknot pronášel. Protégo Maxima, Fianto Duri a Repello Inimicum. Druhé místo, Avada Kedavra. Stříbrnou pozici obsadila nechvalně známá kletba, která se nepromíjí. Avada Kedavra způsobí okamžitou smrt živého cíle, který zasáhne. Doprovází zelený paprsek světla a zasvištění vzduchu. Po zásahu tímto paprskem někdo padne k zemi a někdo je odhozen, ale ve všech případech je společné to, že daná osoba nebo tvor je mrtvý. Kletba nezanechává na oběti žádné známky a také oběť při umírání necítí žádnou bolest. Kletba Avada Kedavra je tak pravděpodobně nejspolehlivější způsob, jak někoho zabít, a i proto se dostala na druhé místo. Existuje však i spousta dalších kouzel, kterými lze zabít i víc obětí najednou, a tak není tato kletba až tolik unikátní. Je také poměrně těžká na seslání a zvládne to jen kouzelník, který chce oběť opravdu zabít a je alespoň nějak nadaný. Existují také způsoby, jak toto kouzlo přežít, a to ochrana obětováním a viteály, a i z tohoto důvodu se vražedná kletba neumístila na prvním místě. Její nejznámější použití je na Harryho Pottera, který ale Voldemortův útok přežil, i když byl jenom malé dítě. Touto kletbou ještě v rukách pána zla zemřela řada dalších kouzelníků, jako například Harryho rodiče, Gellert Grindelwald nebo na samém konci bitvy o Bradavice on sám. Pokud se chcete o kletbě dozvědět víc, určitě se koukněte na video, které jsme o ní vydali. První místo, Expecto Patronum. Zlatou příčku obsadilo Patronovo zaklínadlo. Jedná se o jedno ze dvou obraných kouzel na tomto seznamu a jediný způsob, jak se ubránit mozkomorům a smrtiplášťům. Vyčarovat patrona ale není jednoduché a řadě kouzelníků se to nikdy nepodaří. Aby někdo úspěšně provedl toto kouzlo, musí se soustředit na nejšťastnější vzpomínku, kterou má, a při kroužení hůlkou vyslovit zaříkávadlo Expecto Patronum. Při úspěšném provedení pak z hůlky kouzelníka buď vyletí bílý oblak, anebo mnohem mocnější patron, který má tvar nějakého zvířete. Může se jednat o úplně jakéhokoliv tvora, i magického nebo vyhynulého, ale kouzelník si nemůže podobu patrona vybrat. Ta se určí podle vlastností a také podle chování kouzelníka a změní se jen ve výjimečných případech, jako například když se někdo zamiluje nebo když prožije nějaký šok. Patron pak jde použít na ochranu před mozkomory nebo smrti plášti a jeho další použití vynalezl Albus Brumbál. Ten zjistil způsob, jak toto kouzlo použít na posílání zpráv, a použití jsme mohli vidět hned u několika členů Fénixova řádu.
Například Minerva McGonagallová tak upozornila ostatní ředitele kolejí na to, že se Harry Potter vrátil do Bradavic při jeho hledání Viteálu. Posílání zpráv tímto způsobem bylo poměrně bezpečné, protože patron si našel příjemce a byl odolný proti černé magii. S tím souvisí i to, že pokud se kouzlo pokusí vyčarovat černokněžník, který nemá čisté srdce, tak bude sežrán larvami, které vylétnou z jeho hůlky místo patrona. Toto kouzlo použil například Harry ve svém třetím ročníku, když cestoval časem a zachránil tak sebe se Siriusem. Toto kouzlo pak bylo také hojně používáno i při bitvě o Bradavice. Expecto Patronum! Protego Diabolica. Jako bonus jsem se rozhodl dát kouzlo, které se vyskytuje až ve Fantastických zvířatech a ne v 7 knihách o Harrym Potterovi, ale podle mého názoru se jedná o nejmocnější kouzlo, které v kouzelnickém světě existuje. Protego Diabolica je kouzlo z černé magie, které kolem kouzelníka vytvoří ochranný kruh z černých plamenů. Ve filmovém zpracování sice zvolili filmaři modrou barvu, ale účinek kouzla je stejný. To chrání kouzelníka a jeho spojence, ale spálí a zabije ty, kteří jsou proti němu. Když toto kouzlo vyčaroval Gellert Grindelwald, tak ovládal také jeho plameny, které dokázal jednotlivě vysílat po bystrozorech. Tyto šlahouny ohně se ale daly dočasně zablokovat štítovým kouzlem. Kouzlo je tak zároveň obrané a útočné. To ale není zdaleka všechno, co je s ním možné. Po zmizení Grindelwalda také začaly plameny mnohonásobně nabývat na velikosti a brát na sebe podobu démonů a draků. Bylo zapotřebí 5 schopných kouzelníků, aby zabránili zničení celé Paříže tímto jedním kouzlem. Protego Diabolica použil Gellert Grindelwald v roce 1927 v mauzoleu Lestrangeu, kde díky němu zabil řadu svých nepřátel a ochránil bez větších potíží sebe i řadu svých podporovatelů před bystrozory. Souhlasíte se seznamem nebo byste na něm něco změnili? Určitě napište váš názor do komentáře a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, aby vám už žádné další neuniklo.